Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno. A než se vrhneme na obrázky mýho týdne, tak chci poděkovat, doufám, že ti neskomoli jméno Malali. Radila jsi mi, jak vyzrát na reklamy, aby mě neotravovali, ale nechápu, proč tvůj komentář se neukázal pod videem. Mně přišel na e-mail, takže jsem si ho mohla přečíst a udělat to tak, jak jsi mi radila, a je to naprosto bezvadný, takže ještě jednou děkuju a já si teď prostě užívám všechno bez reklam. A je to naprostá pecka, fakt, že jo. Já nevím, proč někdy mě se stává, že mně přijde upozornění na e-mail, že jste někdo něco komentoval a prostě to tam pak na YouTube tady není pod videem. Jestli oni sami, YouTubeko, jako maže některý komentáře z mě nepochopitelných důvodů, nebo je prostě nenechá vůbec zveřejnit, nechápu to. A je pravda, že jsem to ani nějak jako extrémně zase nestudovala, jestli někde v nějaký nápovědě, proč se to tak děje, nebo co se tak děje, ale mrzí mě to, hlavně kvůli vám, že mi třeba napíšete něco hezkého a já vám nemůžu ani poděkovat nebo prostě vám odpovědět. Tak a už jdem na ty obrázky. Tahle růžová přesladká záležitost je písmenko O a já jsem nevěděla tak nějak, jak tenhle obrázek uchopit, protože mě tady prostě to O přišlo moc obří. Tak jsem vzala Touch Cool Fixy, s nima jsem udělala pozadí, s nima jsem vybarvila to očko a pak už jsem k tomu použila pastelky Pentel a zbytek jsem malovala pastelkama. Ty jsem pak použila tady ještě přes to pozadí, abych udělala takový jakože trochu nějaký efekt na tom. No nevím, jako, že bych byla úplně spokojená, se říct nedá. Takže tak. Nice little town ABC. Tady jsem vybarvovala Style File Fixama tenhle ten zimní obrázek. A tady na ty stromy jsem vzala akrylové barvy a ten z nich jsem dělala akrylem. Konkrétně mám Amsterdam. Takže tak, myslela jsem, že to bude rychlovka a pak jsem se s tím hrála celý večer. Malovánky jsou Winter Dreamlings od Edwiny. Za to jsem spokojená s tímhle obrázkem. Ten jsem vybarvovala pastelkama Luminance a Holbein. V průběhu celého vybarvování se měnila úplně moje představa. Já nevím proč, než jsem začala, tak jsem měla jakože v hlavě, že to je vánoční obrázek. Takže jsem začala pozadím, pak jsem udělala červenou košili a teď mi jako docvaklo tady, že to vlastně není vánoční obrázek, že sice to je nějaký elf nebo skřítek, ale že to může být kdokoliv. No tak byla představa ho domalovat a zelený je teda hnědý zajíčky a tak. Udělala jsem si houbičky, udělala jsem mu obličej, vlasy a najednou na mě jako prostě jasně vykouklo, že ty zajíci musí tady zářit, že budou zelený. Tak jsou zelený zajíci. A pokřtila jsem tímhle obrázkem o malovánky From Halloween to Christmas od Derie. Ještě jedny jsem pokřtila o malovánky od Lenky. Vybrala jsem si tenhle ten podzimní obrázek, jakože na rozloučenou s podzimní sezónou. Vybarvovala jsem ho Progressama Magic a musím říct, že tady jako celkem jsem byla spokojená, jak
tady pracovali. Já to s nima mám takový komplikovaný. Mě na různých jako druzích papírů fungují jinak. Dost často se mi stává, že když je vezmu na takový nějaký, já nevím, hodně jako hladký papír, že mi se žmolkujou na sebe. No, máme to spolu divoký. Jo, a pozadí, nebe, ta tráva. A to je všechno. To jsem dělala. Ještě cesta vlastně. Pastelkama, akvarelovýma, karát od Stadlera. Takže tak dopad můj první obrázek z Magical Season. A teď už zory. Úplně taková rychlovka, 10-minutovka, style file fixy. Tady jsem ještě jednou probla tu kolorino a třpitivou a fakt mi došly nervy a letěly do koše. Což jsem ještě nikdy neudělala, že bych něco malovacího, dokud to funguje, vyhodila. Nebo si to nepamatuju, ale myslím, že ne. Ale tady jsem prostě vzala všech 6 kusů a letěly. Protože jen tady ten kousíček a takových žmolků to nadělalo z toho papíru, že ne, na to já jako fakt nemám trpělivost. Takže mandalas. A jsme u mé oblíbené bychličky. Tady jsou použitý tačku, hnědá a tahle ta jakože nějaká pleťovka. Pak jsou zelená, modrá, metalické kely a tady na tom jsou třpitivé, fialové, bronzíly. Takže tady jsem si kromě kombinace barev, která byla spíš praktická určitě u těch na tačchůlu, tady jsem brala fixy, který vím, že jsem málo používala, že jsem měla tak nějakou jistotu, že mi snad nedokreslej během obrázku nebo nedopíšou se. Ale spíš jsem tady chtěla prostě zase kombinaci matný, lesklý, třpitivý. Tak a pak tady mám ještě jeden obrázek, o kterém jsem si jako vůbec jako mě ani nenapadlo, jak mě potrápí. Myslela jsem si ani ne, že to bude rychlovka, ale tak celkem za jeden, maximálně za dva večery. Hrála jsem si s tím 3 dny a asi nejspíš proto, že jsem zase tady vytáhla ty svoje gelovky a malovala jsem ho s gelovkama, no. S fixama by to bylo nejspíš rychlejší, ale já prostě mám za cíl v těchto omalovánkách dopotřebovat všechny linery, co tady mám vlastně už od začátku mýho malování. Prostě takový ty věci, které jinak nepoužívám, válej se mi tu. A ty gelovky, které tady byly, tak určitě patří do té kategorie. Některé z nich špatně píšou, takže se musím často jako obtahovat nebo vracet. Ale jako ve finále ta dřina stojí za to, jako celkem jsem spokojená, jak to dopadlo. A malovánka Geometric Patterns. No, a to byl můj malovací týden. Tak já děkuju, že jste tady byli se mnou. Mějte se hezky, užívejte si adventní čas. Malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.